Proti agresivním prodejcům, kteří využívají důvěřivé seniory a pod nátlakem se jim snaží vnutit svůj produkt, se učí bránit v Chebu. Město ve spolupráci s městskou policií a Českou obchodní inspekcí uspořádalo seminář. Strážníci, ale i lidé z organizace Pomoc v nouzi se setkávají s manipulací a zneužíváním důvěřivých seniorů ze strany prodejců, takzvaných šmejdů. Starší lidé čelí nátlaku prodejců například na předváděcích akcích nebo i při domovních prodejích. Často potom skončí v dluhové pasti. Aby se do této situace nedostávali, zorganizovali pro ně chebští strážníci seminář. Jsou to věci, které jsou v podstatě na ně vyvíjeny, jsou vlastně, je tam řečeno vždycky třeba polopravda, ty lidé potom ve své naivitě sednou takzvaně na lep a to má potom pro ně hlavně teda právně finanční dopady. Na semináři se seniori dozvěděli, jak se můžou nátlaku prodejců bránit nebo na co si dát pozor. Nápadně přívětivé chování, neexistuje problém, a pokud se náhodou nějaký problém vyskytne, tak bude bez potíží a promptně vyřešen. Obvykle bývá vyhledán ten potenciální spotřebitel, místo aby on vyhledával předmět svého zájmu. Prodejci jsou ve většině případů velmi vynalézaví. Produkt chtějí prodat za každou cenu. Na co si dát pozor při podpisu smlouvy a je vůbec možné už podepsanou smlouvu později zrušit? Smlouvy je možno zrušit, pokud je možno tu smlouvu někomu doručit a s někým jednat. Když si nejsem jist, kde ten někdo, kdo se mnou jedná, má sídlo, kancelář, jestli bych ho vůbec sehnal jako fyzicky, tak do žádného takového vztahu nejít. Seminář se konal v kulturním centru Svoboda. Účastnili se ho také zástupci České obchodní inspekce a chebští strážníci. Informace a rady, jak si dát pozor na nepoctivé prodejce, najdou lidé na internetových stránkách městské policie nebo říjnových radničních listech.